Studio Itálie vás vítá na Svobodném rádiu pořadu Zpravodajské okénko z Itálie a zahraničí. Já vás vítám, milí posluchači. Je středa 23.8.2023. Sešla jsem se s politologem a slovakistou Pavlem Hinčicou, kterého jsem požádala o to, aby se blíže představil a vysvětlil nám okolnosti a scénu či náladu, která panuje na Slovensku, kde se již brzo budou konat předčasné volby. Dobrý den, já jsem politolog a slovakista, vystudoval jsem teda politologii a slovakistiku na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze a dlouhodobě se věnuji politickým systémům zemí střední Evropy a s ohledem teda na to, že jsem teda studoval slovakistiku, tak zejména Slovensko a řekněme, že slovenská politika, to je taková hlavní oblast mého odborného zájmu. A jelikož v tomto období je takové napjaté období na Slovensku před volbama, předčasnýma volbama, tak já se tě zeptám, jak by si celou tu situaci zhodnotil, zanalyzoval, řekl nějaké ty poznatky? Tak samozřejmě v dlouhodobě politická situace na Slovensku je velice zajímavá, to řeknu tak nějak eufemisticky, ona je hlavně velice výbušná, protože v podstatě probíhá předvolební kampaň v atmosféře, kterou charakterizuje skutečnost, že teda v uplynulých 3 letech jsme tady, mě tady vládla na Slovensku vládní koalice, která teda se vyznačovala mnoha kontroverzními jevy a hlavně teda to byla koalice, u které absentoval pozitivní program, ale primární pro ní bylo vymezení se vůči Robertu Ficovi a vlastně v jeho straně Smer a vůbec tady těm vládám Roberta Fica v předchozích letech. A vlastně tohle to je takové určující pro vůbec tedy celé ty 3 roky, které vlastně vládla ta vládní koalice, která navíc ještě byla složena teda z řady velice nestandardních politických subjektů, k tomu se asi ještě dostaneme. Ano, takže to bylo na úvod perfektně shrnuto do několika vět, ta situace jako taková. A zůstaneme o výbušné situace, jak jsi správně nazval, a jaké tam můžou být, nebo jaké tam probíhají takové ty nečisté procesy, protože dozvídáme se různě, že někdo se snaží zabraňovat tomu třeba, aby byly vůbec nějaké volby, pak se k nám dostávají zprávy, že se třeba dělají různé cenzury nebo takové věci, které jsou trošku třeba silnějšího rázu, jako třeba i zastrašování a tak dále a samozřejmě pomlouvání a tak jestli by se k tomuhle mohl vyjádřit. Tak samozřejmě budeme se asi stále točit kolem tedy toho konstatování, že politická situace na Slovensku je velice výbušná, je velice vyhrocená a samozřejmě je to dáno celou řadou skutečností těch příčin vlastně toho, co si tady už i naznačila a popsala některé ty jevy, tak je celá řada a teďko je vůbec otázka, kde vlastně začít, protože těch faktorů je
celá řada, ale ono to vlastně můžu navázat na to, co jsem tady říkal v tom svém předchozím vstupu, že v podstatě tady vlastně uplynulé 3 roky vládla vládní koalice, která primárně byla charakteristická tím, že se vymazovala negativně, ono je to trošku paralela k té české politice, kde také máme v podstatě vládu současnou 5 koalici, kterou primárně charakterizuje tedy vymezení se vůči Andreji Babišovi. No a ono to není jenom o tom nějakém negativním vymezování se, ale tak samozřejmě, když se podíváme na ty aktéry té slovenské politické scény, tak od toho se odvíjí vlastně jedna příčina toho, proč ta slovenská politika je takhle výbušná. Samozřejmě jsou tady určité mezníky, které nějakým způsobem jaksi tu výbušnost té politické situace na Slovensku prohloubily. No a vůbec vlastně, když si vezmeme třeba ty poslední parlamentní volby v roce 2020, tak ty probíhaly v takové velice vyhrocené atmosféře, která následovala po takzvané, řekněme to, Kuciakiádě, vražda novináře Jana Kuciaka a jeho partnerky v roce 2018, byla takovým jedním ze zásadních mezníků, ale je třeba říct, že to nebyl první takový z těch mezníků, který přispěl k nějakému prohloubení té vyhrocené politické situace na Slovensku, ale tenhle ten mezník byl jeden z takových těch zásadních a já to tady teď říkám hlavně proto, že právě ta Kuciakiáda byla v podstatě něčím, co vlastně zneužili politické síly, které potom uspěly v těch posledních parlamentních volbách v roce 2020 a potom tedy sformovali tu vládní koalici, která tady vládla uplynulé 3 roky. No a oni tyhle ty politické síly to zneužili tedy v tom smyslu, že tedy spojovali vraždu Jana Kuciaka s vládou Roberta Fica a tohle byl takový určitý narrativ, od kterého se potom odvíjel vlastně charakter politického zápasu právě v souvislosti s parlamentními volbami v roce 2020 a to období, které potom následovalo vlastně celé ty 3 roky a vlastně teďko ta předvolební kampaň aktuální, to je nějakým způsobem určité pokračování tohodle a vlastně souvisí s tím taková ta retorika o uneseném státu, korupci, kterou používali zástupci tedy těch politických sil, které po volbách 2020 sformovali vládu, která potom tedy jaksi se vyznačovala právě tím, co si tady naznačila, čili určující pro ní byl především nesmiřitelný zápas tedy s těmi politickými silami, které řekněme byly součástmi vládmi do vlády do roku 2020 a po volbách 2020 se ocitly v opozici. A na Slovensku byly docela dost sledované právě i prezidentské volby. Jestli k tomu ještě něco můžeš říct? Ono to samozřejmě navazuje v podstatě na ten mezník, který jsem tady vlastně zmínil, to byla ta vražda Jana Kuciaka. Ono vůbec vlastně ta vražda Jana Kuciaka a zejména tedy to v její zneužití politické, které potom bezprostředně následovalo, tak vlastně od toho se odvíjí to, že vlastně politický úspěch zaznamenaly mnohé osobnosti nebo osoby, které by za normální, řekněme, standardnějších politických podmínek asi neuspěly tak výrazně a ono právě třeba ty prezidentské volby, které tedy se uskutečnily v roce 2019, čili rok po té vraždě Jana Kuciaka, čili ještě to bylo stále v té atmosféře té takzvané Kuciakiády, tak tehdy právě tedy jaksi ty politické síly, které v podstatě tedy jaksi se nesly na té vlně té protificovské retoriky, tak v podstatě jaksi díky tomuhle tomu měli tedy politický úspěch, což se potom ukázalo v té prezidentské volbě, kde tedy uspěla teda Zuzana Čaputová, co by kandidátka, která vlastně symbolizovala tady tuhletu vlnu, na které tedy tehdy v podstatě jaksi jela velká část slovenské společnosti. To, jaké to pak mělo důsledky, to už je potom další kapitola. Ano, správně. To je důležité, protože samozřejmě všichni nejsou srozuměni přesně, jak to vlastně na tom Slovensku probíhá. Ono je to pro Čechy dost nesrozumitelné, i když jsme si blízcí, jsme blízko, tvořili jsme jeden stát, ale
ty podmínky jsou tam jiné než tady. Každý má ty svoje extrémy a právě ty prezidentské volby, které byly rok ještě předtím, než teda ty parlamentní, tak tam docela jako to rezonovalo oboje s tím, že potom tady máme nějaké ty póly, o kterých bych ráda něco slyšela. To znamená na jedné straně třeba progresivné Slovensko a na druhé straně nějaké ty pronárodnostní strany, jestli by si teda mohl tu strukturu trošku vysvětlit posluchačům v České republice. Tak ono v podstatě je skutečností, že já bych ho možná vzal trošku ještě ze široka a i z přihlédnutí tím trošku ještě dále do minulosti, protože je skutečností, že pro slovenskou politiku byla dlouhodobě vlastně charakteristické to, že byla rozdělena vlastně na takové dva základní tábory, jak tedy ta politická scéna, tak o to se vlastně odvíjí i takové hlubší rozdělení té slovenské společnosti a vlastně na jedné straně taková ta, jak si říkala, pronárodní část společnosti a politické scény, která tedy, řekněme, vklade důraz na národní zájmy, politiku národních zájmů, je taková hodnotově konzervativní, má v zázemí spíš v rurálním prostředí a pak je taková ta, řekněme, univerzalistická, občanská, liberální, progresivistická část politické scény a společnosti, která má zázemí spíš tedy ve velkých městech, hlavně teda v Bratislavě. A ono tohleto takové hlubší rozštěpení té společnosti, které se pak projeví i v té struktuře té politické scény, ono se tady v podstatě táhne vlastně dlouhodobě, minimálně teda pokud nepůjdeme někam dál do historie, tak minimálně se táhne tedy od té revoluce v roce 1989, protože na počátku 90. let v tom období, řekněme 1990 až 1992 se tohleto dělení na tu pro národní a takovou tu liberální občanskou část politické scény a společnosti projevovalo hlavně pokud jde o zápas o budoucí vlastně státoprávní postavení Slovenska. Ti národovci chtěli samostatný slovenský stát, ti liberálové ti chtěli zachovat Československo, vlastně ono jsou pak i výstižné ty nálepky. Ti národovci vlastně těm pro československým liberálům, a ono to do dneška to funguje, že jsou nálepkováni jako čechoslovakisté, do dneška ta nálepka funguje, že to jsou ty čechoslovakisti, kteří v podstatě byli vždycky proti Slovensku, a na druhé straně zase ti liberálové, kteří na počátku 90. let ještě v podmínkách tedy společného československého státu byli orientovaní teda na zachování společného československého státu, tak ti zase ty národovce označovali jako nacionalisty, jak xenofoby a šovinisty, takže ono tyhle ty pejorativní nálepky, zůstalo dlouho vlastně ještě v těch 90. letech, kdy tohle to v podstatě fungovalo a vlastně to funguje do dneška, respektive dneska se to nějakým způsobem prolíná s tou skutečností, že vlastně takové to rozdělení politické scény, potažmo společnosti na ty, řekněme, liberální progresivisty, globalisty na straně jedné a na ty, řekněme, národovecké konzervativce na straně druhé, že to není dneska specifikum slovenské, ale vlastně to vidíme v celé Evropě, vidíme to ve všech evropských zemích, včetně České republiky, kde to taky funguje. A vlastně tedy dneska to můžeme, či můžeme tam zároveň vidět tenhle ten, řekněme, nějaký ten, můžeme tam vidět nějaké ty historické kořeny té slovenské situace, ale zároveň dneska to vidíme vlastně v tom kontextu vlastně toho, co dneska vidíme v celé Evropě. No a ta dnešní slovenská politická scéna, to vlastně, když se podíváme na ty stranicko-politické aktéry, tak vlastně odráží tohleto rozdělení. Máme na jedné straně progresivní Slovensko, už ten název té politické strany progresivní, že to je přesně taková ta liberální progresivistická formace, která je v podstatě jaksi zaměřená proevropsky a univerzálně, a na druhé straně potom je tam řada tedy těch národně orientovaných politických subjektů, které v podstatě reprezentují tuhle tu národně konzervativní část
společnosti a politické scény. Jaké jsou nejsilnější ty pronárodnostní politické strany a jestli se dá něco o nich říct dle tvých informací? Tak pokud bychom to vzali z hlediska aktuálních volebních preferencí, respektive tedy to, jaké mají ty současné politické strany vyhlídky v těch teda blížících se parlamentních volbách, tak nejsilnější politickou stranou, tedy která pravděpodobně teda jaksi vyhraje ty parlamentní volby, tak je strana Smer, Slovenská sociální demokracie, vedená Robertem Ficem, což je v podstatě jedna taková vlastně z těch národně orientovaných politických stran. No tady všem je třeba jaksi trošku to i vysvětlit, protože Smer, Slovenská sociální demokracie, to je v podstatě primárně, tedy ona to není primárně národovecky orientovaná politická strana, ona je to primárně sociální demokracie, primárně je to sociálně demokraticky orientovaná politická strana, která, pokud tedy to vezmeme z hlediska tedy příslušnosti těm evropským stranickým rodinám, tak je členkou strany evropských socialistů, takže náleží k té rodině sociálně demokraticky a socialisticky orientovaných politických stran, ale na druhé straně zatímco velká část těch sociálně demokratických politických subjektů, a to zejména v té západní Evropě, u té střední a východní Evropy, tam už to tak jednoznačně není, ale v té západní Evropě tam je celkem zřejmé, že ty sociálně demokratické strany jsou právě takové víc univerzální, liberální v tom hodnotovém slova smyslu, vlastně proevropské, podporují vlastně takové ty unifikační procesy v prohlubování evropské integrace a nepříliš ta jejich politika koresponduje s takovou agendou obhajoby národních zájmů, tak pro ten Smer je naopak charakteristické to, že vlastně ono už od počátku, kdy ta strana vznikla, dlouhodobě vlastně pro tu stranu je programově charakteristické to, že vedle toho, že tedy má primárně ten sociálně demokratický ideový pilíř, tak má ještě také ten národní pilíř a vlastně zdůrazňuje právě tedy to, že to je sociální demokracie s takovým národním pilířem, národně konzervativním zabarvením, což zvlášť v poslední době velice silně zdůrazňuje. Tím spíš, že ona trošku je takovým pokračovatelem něčeho podobného, co bylo pro slovenskou politickou scénu charakteristické v 90. letech. Pokud si ještě vzpomenete na slovenskou politickou scénu v 90. letech, ta byla charakteristická dominancí politického subjektu, který se jmenovalo Hnutí za demokratické Slovensko, reprezentované Vladimírem Mečiarem, a to byla právě taky taková formace, která, řekněme, byla orientovaná tak jaksi programově. To byla kombinace národní, konzervativní a sociálně demokraticky orientované politiky. A on ten Smer trošku je takovým pokračovatelem téhleté politiky. No a takže to je jedna taková formace. No a pak tam jsou, řekněme, dva politické subjekty, které jsou, řekněme, primárně tedy národně nebo národovecky zaměřené, a to je teda jednak Republika, která teda vznikla tedy v průběhu tedy toho právě končícího volebního období odštěpením od jiné tedy národně orientované politické strany, Lidové strany Naše Slovensko, která tedy uspěla v těch minulých parlamentních volbách, dostala se do parlamentu, ale pak se rozdělila, jedno křídlo teda se odštěpilo a vytvořila se teda ta strana Republika, no a potom teda je tam druhá taková formace, to je Slovenská národní strana, což je v podstatě strana, která patří už takovým těm, řekněme, historickým stranám na Slovensku, která na slovenské politické scéně vlastně vznikla bezprostředně po listopadové revoluci a byla to vlastně ta strana, která jako první vlastně zvedla takový ten prapor cesty k samostatnému slovenskému státu a která v podstatě se primárně profilovala jako národně orientovaná politická strana, vyplývá to už z toho názvu, a ta strana vlastně dlouhodobě na slovenské politické scéně působí, akorát za tu dobu svého dlouhodobého působení vlastně prošla různým vývojem a vlastně zaznamenávala střídavé politické úspěchy a neúspěchy, taky různé štěpící procesy,
a různě se tam střídali, měnili předsedové a vždycky s každou změnou na tom předsednickém postu byla spojena určitá změna, trošku částečná té politiky a řekněme politického stylu. A je skutečností, že tedy v uplynulé tedy v končícím volebním období ta strana byla mimoparlamentní, protože v předchozích parlamentních volbách 2020 ta strana neuspěla, předtím teda byla součástí teda vládní koalice právě se Smerem v tom období, v volebním období 2016 až 2020. Ve volbách 2020 se do parlamentu nedostala a pak tak nějak působila jako mimoparlamentní strana, ale v poslední době na svou stranu, řekněme, získala jednak několik osobností, kteří se nějakým způsobem pohybují v té národně orientované části politické scény a potom některé menší národně orientované politické strany, které také je to pro slovenskou politickou scénu dlouhodobě charakteristické, že tam už vlastně od začátku 90. let tam funguje celá řada malých, až marginálních národně orientovaných politických stran a vytvořila se pro tyto parlamentní volby otevřená kandidátka Slovenské národní strany. Zase to je podobné jako i třeba v České republice, když se podíváme na ty poslední naše parlamentní volby, vždycky, když se ty politické strany nějakým způsobem spojí do nějakých těch aliancí, koalic, tak to vždycky zvyšuje ty šance na větší volební úspěch, takže i v tomto případě vidíme, že Slovenská národní strana, přestože byla v uplynulých třech letech stranou mimo parlamentní a i ty její volební preference se pohybovaly někde kolem 3%, tak v poslední době ty volební preference stoupají a dnes už se dá předpokládat, že ta strana se pravděpodobně dostane do parlamentu, takže také je to další teda relevantní a pravděpodobně po těch tedy volbách, které teda nás čekají, tak to asi bude jeden z relevantních hráčů na slovenské politické scéně. A já se tě ještě zeptám, ty samozřejmě na Slovensko jezdíš celkem často, my jsme se tam setkali dokonce nedávno a když mluvíš s lidmi na Slovensku, tak jestli nám můžeš popsat trošku názor, jaká je tam vlastně nálada, jak to ty lidi vidí, jak to berou? Tak to je velice dobrá otázka, protože právě třeba, ono je tam zajímavé, zase můžeme to brát z různých hledisek, ale teď bych možná tady zmínil jeden takový pohled a to je to, že bych zdůraznil to, jak výrazně se proměnila nálada ve slovenské společnosti, řekněme, za ty poslední 3 nebo 4 roky. Protože je skutečností, že když jsem tady teda zase, když se vrátím k tomu začátku, když jsem tady zmínil tu takzvanou Kuciakiádu, vraždu Jána Kuciaka, tak je skutečností, že ta vražda Jána Kuciaka přišla v době, kdy v podstatě ta slovenská společnost stále více byla, a ať už tedy ty důvody byly nějaké racionální, a nebo to bylo dané spíš tou, řekněme, mediální propagandou v těch médií, které většinou teda dlouhodobě byly kritické vůči Smeru. Tak ale je skutečností, že vlastně v tom období, řekněme, těch let 2018, 19, 20 byla ta slovenská společnost ve značné míře kriticky jaksi orientovaná vůči právě Robertu Ficovi a straně Smer a že právě Robert Fico byl takovým tím jaksi stělesněním toho zla a na tomhletom právě vyrostly takový lidé jako Zuzana Čaputová, její úspěch v prezidentské volbě, anebo potom Igor Matovič a jeho teda vítězství v parlamentních volbách 2020. A je skutečností, že no, samozřejmě tak je to také dané tím, že Smer byl předtím 12 let ve vládě, ať už tedy je v jednom volebním období, to bylo dokonce byla jednobarevná vláda Smeru ve volebním období 2012 až 2016, takže ono je celkem i přirozené, že po dlouhodobém vládnutí v podstatě jaksi dochází k tomu, že ta společnost je stále více orientovaná, stále více volá po změně, no a to se právě projevilo v těch letech 2018, 19, 20 a ty výsledky těch parlamentních voleb 19 a 20 ukázali, že tehdy ty nálady byly skutečně spíš teda takové, že přáli té tehdejší opozici a po volbách 2020 sformované vládní koalici. No ale ono během těch 3 let vlastně, co tady vládla tahle ta vláda, kterou poznamenala řada
kontroverzních záležitostí, ale vůbec i taková prostě neschopnost vládnout, neschopnost řešit problémy, tak to v podstatě je tady celá řada příčin toho, že ta atmosféra se postupně začala měnit, až se teda dostala do situace, a já, když jsem tam byl na Slovensku teďko nedávno, tak vlastně ze všech stran tak nějak jsem jako zaznamenával takové ty názory, že opravdu se ta nálada změnila, že v tom, jako když to teda tak nějak zjednodušu a když to budu teda i tak nějak personifikovat, už jsme v těch letech 2018 až 2020, už jsme měli dost toho Roberta Fica, už jsme chtěli, aby přišel někdo jiný, tak jsme dali šanci takovým politikům jako Zuzana Čaputová nebo Igor Matovič. No ale když teďko vidíme, co předvedli tihle politici, tak teď si říkáme, no ten Robert Fico možná něco udělal špatně, udělal nějaký chyby, ale aspoň tu jeho vládu charakterizovala jistá profesionalita, dokázal řešit některé problémy, dokázal udržet třeba sociální smír, sociální dialog, dialog mezi sociálními partnery a tak dále, tak mu dáme ještě šanci. A to vidíme teď, když vidíme ty preference, vlastně poslední období je v podstatě ve znamení kontinuálního růstu volebních preferencí strany Smer. A to ještě teda tam nepočítám to, že se od Smeru odtrhla vlastně skupinka politiků kolem Petra Pellegriniho, která vytvořila stranu Hlas, což je další teda významný relevantní hráč na slovenské politické scéně. A v podstatě i když si vezmeme jenom ten Smer, který dneska už vlastně ve všech průzkumech má přes 20%, a vedle toho máte Hlas, který v podstatě má preference někde na úrovni 15%, takže dneska Smer a Hlas mají dohromady tolik, co měl Smer v dobách největší slávy, když v roce 2012 drtivě vyhrál parlamentní volby z víc jak 40%, takže ono v tomto směru se ty nálady opravdu změnily a říkám, těch příčin je celá řada a odvíjí se primárně tady od toho, jakým způsobem tady vládla tedy ta vládní koalice po parlamentních volbách 2020. A zabrousíme ještě trošku do minulosti, protože to je perfektní takhle to vysvětlit přímo v rámci vlastně několika let. Nadhodím ti jedno takové téma neziskovky. Jakým způsobem se dostaly do hry neziskovky a jak ovlivnily vlastně třeba pád vlády anebo volby a tak dále? Samozřejmě je to skutečně si upozornila na jeden významný charakteristický prvek slovenského politického života a to jsou právě neziskovky. Neziskovky se skutečně ve slovenském politickém a veřejném životě etablovaly, a je to už dlouhodobá záležitost, v podstatě oni se etablovali už v 90. letech a rozumíme tím tedy politické neziskovky, ty politické neziskovky, které jsou financovány z větší části tedy ze zahraničí. No a jejíž v podstatě jaksi takovým dlouhodobým charakteristickým rysem je, že když se zase vrátím takovému tomu základnímu schématu té slovenské politiky, která byla tedy rozdělena na ty dva základní tábory, na ten liberální a progresivistický na straně jedné a na ten národně konzervativní na straně druhé, tak je skutečností, že ty neziskovky byly významným tedy jaksi hráčem, který pomáhal v podstatě těm liberálním politickým subjektům uspět tedy ať už ve volbách, anebo i vlastně vůbec tedy v politickém a veřejném životě. A tohle to se projevovalo velice silně v 90. letech. A když se podíváme na parlamentní volby v roce 1998, které tedy byly ve znamení toho, že na jedné straně tedy bylo HZDS Vladimíra Mečiara, které reprezentovalo, řekněme, ten národně orientovaný tábor a na druhé straně tedy byla ta široká koalice těch, řekněme, tam se nedá říct, že by všechny ty strany byly čistě liberální, ale řekněme, že to byl tehdy takový široký tábor, no dobře, řekněme, takzvaných demokratů,
dneska bychom tedy asi řekli těch takzvaných liberálních demokratů, a tehdy to byly právě neziskové organizace, které tehdy velice silně tedy působily v těch parlamentních volbách, a tohle to se potom opakovalo a zmínil bych tady znova zase tu Kuciakiádu. Také tehdy to byly právě politické neziskovky, které v tomto směru rozvinuly výraznou politickou činnost právě na podporu tehdejší opozice, která potom tedy uspěla v těch parlamentních volbách v roce 2020. No a vidíme to i dneska. Dneska opět vidíme aktivizaci neziskových organizací, a to bychom tady mohli i ty jednotlivé organizace i vyjmenovat a zmínit jejich nějakou roli, i když to teď asi není úplně možná podstatné, protože ale vlastně je to celá řada těch neziskovek, které v rámcově to jejich zaměření je v zásadě podobné a je v podstatě zaměřené na podporu těch liberálních progresivistických politických subjektů. A ještě další otázka. Dle tvých informací, jaká je teda ta mediální scéna, to znamená cenzura a tak dále, ještě trošku blíže na tom Slovensku? Tak je skutečností, že ta mediální scéna zase můžeme to nějakým způsobem posuzovat jednak tedy jako něco, co je specificky slovenské. Samozřejmě jsou tam nějaké, ta slovenská mediální scéna vykazuje nějaká svá specifika, ale na druhé straně jsou tam i, řekněme, nějaké charakteristické rysy, které jsou podobné třeba v České republice nebo i v dalších evropských zemích, a v podstatě dá se říci, že i pro tu slovenskou mediální scénu je charakteristické to, že je, řekněme, rozdělená na takové dvě základní kategorie. Jsou tady ta takzvaná mainstreamová média, která, řekněme tedy, jsou v podstatě, jak si pomáhají tedy těm liberálním a progresivistickým a těm takzvaným liberálně demokratickým politickým subjektům, a to jsou jednak tedy veřejnoprávní média. Když se podíváme na rozhlas a televizi, tak můžeme říci, že rozhlas a televize slovenský fungují podobně jako česká televize, to znamená, že když ve zpravodajství, ale zejména pak v té publicistice se je celkem patrné, komu ti moderátoři straní a ke komu mají blíže. Je to stejně tak charakteristické pro ty další média toho takzvaného mainstreamu, ať už je to Markýza, Jojka, TA3, to jsou ta elektronická média, která v podstatě, a mohli bychom si to ukázat, zejména v těch diskuzních pořadech, diskuzních relacích, když se podíváme, tak tam v podstatě to, co zase, kdybych to nějak srovnal s Českou republikou, tady máme Otázky Václava Moravce, víme, jak je objektivní Václav Moravec ve svých otázkách. No tak podobné typy moderátorů máme ve slovenské televizi, v televizi Joj, Markýza a TA3. No a pak jsou tam ještě teda tištěná média, která samozřejmě dneska už tedy mají také tu svoji online verzi, a to jsou takové deníky jako Deník SME, Deník N, které jsou takovými asi, řekněme, zásadními pilíři té, která podporuje, řekněme, tu liberální část politické scény. No, ale potom je třeba zdůraznit to, že se na Slovensku, a ono možná zvlášť na tom Slovensku, je to velice silně typické, že tam výrazně se vyvinula alternativní média. Je tam několik alternativních médií, která v podstatě mají velice velký dosah, význam, už jsou v poměrně jaksi širokém povědomí, mají stále větší okruh čtenářů, a je podobně jako v České republice také, je tu celá řada významných mediálních projektů, které tedy jaksi můžeme zařadit k těm alternativním, tak i na Slovensku je řada těch mediálních projektů, která právě jak si tvoří, řekněme, tuhletu část mediální scény, ať už to jsou servy, jako jsou Hlavné zprávy, Hlavní deník, Věci verejné, tak to jsou příklady právě těch médií, které mají skutečně značný dosah a které
zase pro změnu ve srovnání zase s těmi mainstreamovými médii, které spíš tedy jaksi mají blíž těm liberálům, tak právě ta alternativní média víc právě jaksi mají blíž právě ať už ke Smeru, anebo potom těm dalším národně orientovaným politickým subjektům. Na tu otázku nebo na to téma alternativní média, tak tady musím opravdu ti dát velice specifickou otázku. A jestli máš, nebo jaké máš informace, co se týče například soudních stíhání za svobodu slova a tak dále. V České republice víme, jak to chodí, bohužel, jak je to na Slovensku. Je to v podstatě podobné, nebo můžeme říct si skoro totožné. Je skutečností, že v podstatě jednak ta alternativní média jako celek jsou nějakým způsobem postihována. Já bych tady připomněl tu událost, které došlo tedy bezprostředně tedy po té ruské invazi na Ukrajinu v únoru minulého roku, kdy tedy u nás, jak známo, byla pozastavená nebo vypnuto několik tedy v alternativních mediálních serverů a úplně ke stejnému jevu došlo na Slovensku, respektive tam to bylo ještě významnější, protože tady u nás tedy jaksi byla vypnutá řada mediálních serverů, ale spíš takových méně významných, ale na Slovensku určitou dobu byla zablokována i ta, řekněme, významnější alternativní média, jako jsou právě Hlavné zprávy a Hlavní deník, takže takže je to skutečně problém. No a mohli bychom tady uvádět i některé ty příklady, ať už tedy jaksi cenzury nebo nějakých postihů, kterými jsou vystaveni, ať už tedy zástupci těch alternativních médií, ale ono je třeba říci, a ono ta paralela s tou Českou republikou a s tou situací v České republice také je docela jaksi zajímavá, respektive ta situace je tu velice podobná, že ono, řekněme, těm určitým tlakům a postihům už nejsou vystaveny pouze ta alternativní média, ale ono je třeba říci, že i v těch mainstreamových médiích vidíme, že je snaha nějakým způsobem z těch mainstreamových médiích jaksi vytěsnit lidi, kteří přece jenom nejsou úplně jaksi nekriticky orientovaní a jsou nějakým způsobem z těch médií eliminováni. Já bych tady připomněl nedávný, skutečně jaksi velice kontroverzní případ moderátorky televize TA3, která tedy je tou zpravodajskou televizí, která patří, řekněme, k tomu mediálnímu mainstreamu. Tam byla jedna tedy významná moderátorka, jmenovala se Anka Žitná, která nedávno uveřejnila rozhovor s významným americkým ekonomem Jeffrey Sachsem, který, jak známo, má trošku odlišné názory na Ukrajinu a ukrajinskou válku, tedy na Ukrajině, než má tedy ten liberální mainstream. No a je třeba říci, že tento rozhovor moderátorky Anky Žitné s Jeffrey Sachsem tehdy byl velice tedy jaksi se rozšířil mezi veřejnost a získal obrovskou publicitu. No a v takovém top skalním jádru těch mediálních liberálů jaksi byl tento rozhovor kritizován za to, že byl veden nekriticky a že tam ta moderátorka nedala tedy jaksi prostor i jaksi nějakému vysvětlení těch jeho názorů a čili jakoby té druhé straně, no a následně tedy byla, no ona, byl to takový, řekněme, jak to říct, dobrovolně, nedobrovolný odchod té moderátorky z té A3. Takže to je jenom jeden tedy z těch příkladů, asi který ukazuje tedy na ty poměry, které panují tady v těch médiích. Takže můžeme se říci, že tyto problémy jsou podobné. A nyní se tě chci ještě zeptat, poslední dobou dostávají se k nám informace, co se týče
policejních akcí, převratu a vůbec takových docela zajímavých nestandardních postupech, takže jestli nám můžeš vysvětlit vlastně, co se děje. Tak ono samozřejmě zase je to vlastně, zapadá toho do toho rámce jaksi velice výbušné v situace na Slovensku, která je jejím dlouhodobým charakteristickým rysem. No a zase, kdybych se vrátil vlastně zhruba do takového, on to má určité kořeny v těch letech 2018 až 2020, kdy tehdejší tedy v opozice proti Robertu Ficovi v podstatě jaksi její takovou agendou bylo právě jako takovéto téma korupce, unesený stát, neustále bylo poukazováno na to, že zástupci Smeru, kteří tedy byli dlouhá léta u vlády, tak v podstatě jaksi jsou za nima různé korupční a jiné kauzy a mimo jiné právě tohleto téma vlastně jaksi boje s korupcí a v podstatě vyšetření různých korupčních kauz, to bylo jedno z témat, tedy jaksi zástupců té opozice před volbami roce 2020. S tímhletím ty strany nebo ty politici, jako byl třeba Igor Matovič, tak ten zvlášť, protože ten zvlášť jaksi tuhletu protikorupční rétoriku velice silně nastoloval a s tímhletím mimo jiné, a ono je třeba právě to pak ještě vidět v souvislosti tedy s tou vraždou Jana Kuciaka, která tomu dala ještě takový ten výrazný emoční podtext, protože se mluvilo o tom, že Jan Kuciak ve svých textech jaksi poukazoval na různé právě korupční skandály, že odhaloval různé korupční skandály na vysokých místech. Takže tohle to bylo výrazné podhoubí pro to, aby právě jaksi ta opozice do parlamentních voleb 2020, ty politické strany, které byly tedy v těch minulých volebních období v opozici, aby právě na té protikorupční rétorice v podstatě nějakým způsobem si postavili tu svoji kampaň a s tím pak uspěli v těch parlamentních volbách v roce 2020. No a po těch parlamentních volbách v roce 2020 nastoupila ta široká vládní koalice protificovská, která teda jaksi deklarovala tedy, že tedy bude bojovat s korupcí a že vyšetří různé korupční skandály. Akorát, že to dělala takovým způsobem, že místo toho, aby se snažila, a já neříkám, že všechno to, co se odehrálo za těch vlád Smeru, že všechno bylo čisté, samozřejmě na Smer, tím spíš, že to tedy byla silná a dlouhodobě tedy vládní strana s výrazným vlivem, tak samozřejmě, že jaksi se na ní tedy, se k ní tedy přidala řada různých lidí s různými tedy i nepříliš čestnými motivy, ale místo toho, aby tedy nějakým způsobem probíhalo jaksi vyšetřování, které by tedy jaksi ctilo nějaké zásady, práva, nějaká pravidla, tak místo toho v podstatě jaksi nastoupila politika takového politického revanše a od toho se potom odvíjí to, že primárně v podstatě v té vládní koalici, která nastoupila po volbách 2020, nešlo o to vyšetřit korupční kauzy, protože ono navíc ještě tam jde o to, že oni v podstatě mluvili o korupčních kauzách Smeru, ale tak si už opomněli to, že ta korupce je univerzálním jevem a že se týkala i dalších politických subjektů a jiných vlád, zejména se to týkalo té éry, kdy vládl Mikuláš Dzurinda. Tamto spojení s korupcí bylo velice silné. A tohleto ty strany, které nastoupily po volbách 2020, úplně opomíjely a v podstatě soustředily se pouze na Smer. No a v podstatě jaksi postupem času se ukázalo, že primárně šlo o to, jaksi o kriminalizaci Smeru a tomu potom odpovídají i různé záležitosti, které souvisejí s tím, že zástupci vládní koalice postupně ovládli vlastně orgány činné v trestním řízení, ovládli složky policie, prokuratury a justice, kam si dosadili své lidi. Jejíž role potom byla primárně zaměřená na kriminalizaci Smeru. No a to potom dokládá celá řada faktorů. Tady bychom mohli o tom mluvit dlouho, protože je skutečností, že to byla Slovenská informační služba, když
teda se trošku stáhneme i k tomu, co se děje dneska, byla to Slovenská informační služba, byla to inspekce policejní, která už od roku 2021 sbírala informace o tom, že orgány činné v trestním řízení manipulují těmito řízeními tak, aby v podstatě nějakým způsobem cílem těchto řízení bylo ne vyšetřit nějaké skutečné kauzy a potrestat jejich viníky, ale kriminalizovat právě politickou opozici. Za tímto účelem se vytvořil, na Slovensku se v posledních letech výrazně ujalo slovo kajícník, vytvořil se systém tzv. Kajícníků, kteří v podstatě byli získáni tou tedy vládní koalicí vládnoucí v uplynulých 3 letech, aby svědčili výměnou za, řekněme, přísebem za nižší tresty, byli získáni k tomu, aby svědčili proti právě především nominantům Smeru. A tohle to je prostě takový jeden velký příběh, bylo by to na hodně dlouhé povídání, který se vlastně táhne těmi, je to jedna tedy z takových významných kapitol těch uplynulých 3 let a to, co dneska v podstatě vrcholí, tedy jaksi snaha nějakým způsobem odcházející vládní koalice ovládnout právě bezpečnostní instituce a orgány činné v trestním řízení. Takže to bylo velice důležité vysvětlení. Je tedy podle tebe velmi důležité tuto situaci a to dění sledovat? Určitě je užitečné to sledovat. Ono vlastně zase, když budeme dlouhodobě sledovat tu českou a slovenskou politiku v té srovnávací perspektivě, tak tam vidíme jednu takovou skutečnost, že přes ta specifika, přes ty odlišnosti, jsou tam přece jenom mnohé paralely a zároveň můžeme na mnoha příkladech ukázat, že se opakovaně trošku projevuje to, že když se něco stane ve slovenské politice, když se něco stane na Slovensku, takže to s určitým zpožděním se něco podobného se stane i v České republice. A v tomto směru určitě stojí za toto sledovat a říkám, dalo by se to ukázat na celé řadě příkladů, protože vlastně když se podíváme na to, že na Slovensku se konaly tedy poslední parlamentní volby tedy na počátku roku 2020, tak v které vlastně byly tedy ve znamení toho, že se tam tedy sformovala po těch volbách široká koalice, která primárně tedy jaksi měla charakteristický znak to, že se vymezovala vůči Robertu Ficovi, tak vlastně v České republice se potom konaly parlamentní volby na podzim 2021, čili nějaký rok a půl po těch parlamentních volbách na Slovensku a vlastně, když se podíváme na to schéma, tak tam bylo velice podobné. Taky tam se tam sformovala široká koalice antibabišovská, primárně tedy zase s nějakým negativním vymezením a taky to je velice podobné a i to fungování té vlády dneska je velice podobné a samozřejmě je to i o tom vnímání že když se podíváme na to, jak u nás mnozí právě v těch politicích, jako byla Zuzana Čaputová, viděli určité vzory, podívejme se na, jen si srovnejme Zuzanu Čaputovou, Danuši Nerudovou. Asi málo kdo mě bude přesvědčovat o tom, že to je jenom náhoda, že se zrovna tyhle dvě ženy objevili takhle krátce po sobě, ta podobnost je tam celá řada. Takže ono skutečně, a takhle bychom mohli jít po těch příkladech, které ukazují na to, že ty paralely, ale s tím, že vždycky na Slovensku ty určité fenomény jsou dřív a pak to přijde do České republiky. Takže v jistém smyslu ta slovenská politika může být i pro Českou republiku, pro českou společnost jistým poučením, takže určitě stojí za to sledovat. Takže mějme oči otevřené a možná by se nám opravdu vyplatilo už jednou si vzít příklad a ponaučení z toho, co se děje kolem nás, nejenom na Slovensku, ale i v Evropě. Člověk se snaží informovat, člověk se snaží poučit, otevřít lidem oči, aby opravdu vnímali to, co se děje a aby neopakovali ty samé chyby. Bohužel zatím se to nepovedlo, tak třeba ta doba nastane teď. Takže tady budeme jenom přát všechno nejlepší, aby to na tom Slovensku dobře dopadlo a aby to potom někdy dopadlo dobře i u nás konečně. Takže já ti velice děkuji za tvé informace, velice důležité a obšírně a i dobře vysvětlené. Takže já ti opravdu moc děkuji.
A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.